Vladimír Prachař se živí jako průvodce po Kanadě. Jak sám říká, příroda ho nabíjí a inspiruje. Potkávám zvířatka, potkávám krásný lidi, užívám si to napojení na tu čistou Kanadu. Zkušenosti s Indiány ale nadšený cestovatel vyprávět nechce. Bohové by se prý zlobili. I před rozhovorem na kameru musel své tělo očistit. Mně se to rozhodně líbí. Je to takový trošku zase jiný pohled na tu Kanadu, protože moje máma před pár lety byla v Kanadě. To je velice zajímavý a zjistím se spoustu nových věcí. Takže spokojenost. Mně se to líbí moc, já na tyhle přednášky docela ráda chodím, protože sama ráda cestuju a není možný za svůj život všechno procestovat, takže vidím i ostatní lidi, co vidí a pěkný, moc pěkný. Nejtěžší je si u Indiánů získat důvěru, proto mezi ně Vladimír Prachař vodí turisty jen výjimečně. To už musí být po nějaký dalším čase, když pochopím, že tam chtějí, tak já se tam nějakým způsobem dostanu, ale spíš ani ne přeze mě, jenom že já jsem ten, od kterého se oni o tom dozvědí. Teď se český Indián připravuje na svoji další cestu do Kanady. Se svými přáteli chce oslavit kulaté narozeniny. Martin Karlík a Jan Dušek, RTA Hradec Králové.